Štěpáne, postup do čtvrtfinále extraligy přes silný Liberec. Jak se na to teďka díváš? No tak Liberec měl samozřejmě silný tým, akorát, že my jsme to díky bojovnosti a hlavně sice tam bylo hodně zbytečných faulů, ale díky hlavně bojovnosti, když jsme do toho dali všechno, tak jsme vyhráli a postoupili jsme. Vlastně všechny zápasy vyhrál domácí tým, bylo toto klíčový v téhle sérii? No neřekl bych klíčový, ale oba týmy mají rozdílný ledy, my máme širší led a oni mají zase užší, takže my jsme jako zvykli na ten širší, takže to bylo taky docela klíčový v těch zápasech. Nicméně asi souhlasíš, že jste věřili, že to ukončíte už v Liberci, proč se to třeba nepovedlo? Hodně zbytečných faulů, dělali jsme tam zbytečný fauly, prostě jsme strašně bejčili, nebyla to vůbec takticky odehraná hra, byli jsme strašně vykukaný z toho. Bylo to hrozný tam. Klíčový pátý zápas, asi hodně rozhodl ten začátek, dva góly, pak třetina 3-0. Souhlasíš? Rozhodlo to zápas, my jsme se pak uklidnili hlavně a začali jsme víc dozadu, aby jsme tam odehráli klidný zápas a aby se to nějak zbytečně potom už nezranilo a tak. Dneska ty první dva góly dali starší dorostenci, kteří vlastně tady odehráli své první zápasy za juniorku. Co říkáš na jejich celkový výkony? No, rozhodně to nejsou špatní hráči a na to, že mají ještě košík, tak hrajou velmi slušně. Na to, že to je o několik úrovní výš, ta juniorka, tak hrajou velice slušně. Vy jste dneska dohrávali bez nějakých zraněných hráčů. Obecně v té sérii se to tak hodně mlátilo navzájem, tresty, zranění, tak bylo to o to těžší? Ani bych neřekl, prostě to byl takový týmový výkon hodně, no. Že jsme drželi jeden za druhýho, takže tohle to v tom nebude hrát žádnou roli. Přece jenom ale v té sérii padlo 400 trestných minut, na obou stranách zhruba stejně, tak co můžu říct k té tvrdosti? První, no když to řeknu, 4 utkání, než tohle rozhodující, tak bylo hodně bojovný, no. Že jsme šli do hodně zbytečných faulů, takový zákroky, které se mohli, nemohli posoudit a to už záleželo na rozhodčích, jak to oni budou posuzovat. No. Liberec si stěžoval ještě. Takže to bylo takový, že ta série celá byla jako hodně bojovná a ostrá, no. Bylo to tvrdý. Jste mezi 8 nejlepšími týmy, ve čtvrtfinále vás čeká Třinec. Co o tomhle soupeři víš? Třinec je velice kvalitní, co se týče útoku a v obraně, jako to dá se říct, že takový vyrovnaný, že jsou a bude to velice těžké, u nich jak u nás. Vlastně můžeš říct nějaký váš cíl do této série, s čím do ní půjdete, protože už vám jenom jeden krok chybí vlastně na finálový turnaj, který se letos hraje nově. No, to asi ještě záleží na trenérovi, co nám k tomu všechno řekne, takže k tomu se asi ještě nebudu vyjadřovat zatím. Dobře, tak jo, díky a gratulace. No, děkuju moc.